A za všechna ta místa jmenujme alespoň Dogu, S-klub a Ponorku. Nyní vážně. Karta se obrací a já vám za nás, promojící studenty, slibuji, že se budeme snažit pracovat dobře a svědomitě a šířit tak dobré jméno Univerzity Palackého a ke své alma mater se budeme vždy hrdě hlásit a rádi se budeme vracet pro radu či pro vzpomínky. Nám absolventům přeji, abychom v našem profesním životě uplatnili vědomosti a znalosti zde získané a věřím, že na dobu strávenou zde na Univerzitě Palackého budeme vzpomínat s láskou a úsměvem. Za vaši pozornost vám děkuji.